Víc prostoru, víc klientů, víc možností. Právě tady v centru Brna může váš biznis vyrůst. Jen 5 minut pěšky z Moraváku a jste tady. Máme pro vás rovnou 2 debitové prostory. Jaký prostor bude ten váš? Nebo si můžete vzít rovnou oba 2. Sádrokartonové příčky lehce odstraníte a vytvoříte si tak prostor přesně podle sebe. Už je vám váš starý prostor malý? Posuňte vaše podnikání dál a přijďte se podívat.